Ja, mach mal.
Thank you.
zas ty vole, no, proč jezdím vole tyhle ty turné, když to nemám taká všechny. Thank you.
Mám dva míče do kurtu, vole! To je fakt těžký. Thank you.
Thank you.
Yeah.
fucking multiku. Skoro, nevadí. Tak jako kutina tam je. Kukaj. Ten jsem to zabolil prostě. Jste zabolil. Thank you.